Jak dopadli? Jak dopadli? Tyto rostliny nikdy sami o sobě. Jak dopadli? Jak dopadli? Tyto rostliny nikdy sami o sobě. Jak dopadli? Jak dopadli? Tyto rostliny nikdy sami o sobě. Jak dopadli? Jak dopadli? Tyto rostliny nikdy sami o sobě. Atomovou, že? Jak dopadli? Jak dopadli? Tyto ražení? Atomovou, že? Jak dopadli? Jak dopadli? Tyto ražení? Atomovou, že? Jak dopadli? Jak dopadli? Tyto atomovou, že? Jak dopadli? Jak dopadli? Tyto rostliny? Tyto rostliny nikdy sami o sobě neporostou. Musí být živeny, jak vidíte, pod rožkou. Jak dopadli? Jak dopadli? Tyto rostliny nikdy sami o sobě neporostou. Musí být živeny, jak vidíte, pod rožkou. Tyto rostliny nikdy sami o sobě neporostou. Musí být živeny, jak vidíte, pod rožkou. Nová ofenziva Sovětského svazu. Tím více se stává naléhavější boj. Strašným okamžikem ozáření atomovou pomůže. Jak dopadly? Jak dopadly? Tyto rostliny nikdy sami o sobě. Jak dopadly? Jak dopadly? Tyto rostliny nikdy sami o sobě. Jak dopadly? Jak dopadly? Tyto rostliny nikdy sami o sobě. Atomovou pomůže. Jak dopadly? Jak dopadly? Tyto ražení atomovou pomůže. Jak dopadly? Jak dopadly? Tyto ražení atomovou pomůže. Jak dopadly? Jak dopadly? Tyto strašným okamžikem ozáření atomovou pomůže. Tyto rostliny nikdy sami o sobě neporostou. Musí být živeny, jak vidíte, pod rožkou. Jak dopadly? Jak dopadly? Tyto rostliny nikdy sami o sobě neporostou. Musí být živeny, jak vidíte, pod rožkou. Tyto rostliny nikdy sami o sobě neporostou. Musí být živeny, jak vidíte, pod rožkou. Mírová ofenziva Sovětského svazu. Tím více se stává naléhavější boj. Strašným okamžikem ozáření atomovou pomůže. Jak dopadly? Jak dopadly? Tyto rostliny nikdy sami o sobě neporostou. Musí být živeny, jak vidíte, pod rožkou. Vydržej tak těch 4-5 let. Cyklí mírová ofenziva Sovětského svazu, tím více se stává naléhavější boj proti maloměšťáckému egoistickému nacionalismu. Ano.